Takže zdravím lidi u shortu z vlogu. Koukejte na rudý měsíc v roce 2025. Moc pěkný. Jako nesili jsme bohužel celý, bylo lehce zataženo, ale koukejte na něj, to je krásné. Moc pěkný. Fakt pěkný měsíc. Moc pěkný. Tady. Když ještě trošku oddálím, jak je pěkný. Moc pěkný. Pěkný měsíček pěkný. Krvavý měsíc, to vypadá ještě hezčíš než na tom videu. To video strašně zvětšuje tu bílou část. Ta bílá část je fakt tam na kraji toho měsíce je krásně žlutá. Takže já se s vámi loučím. Jde vlog se s vámi loučí. Čus.